Plzeň se otevírá hospody také, ale pokud jste zapomněli, jak vypadá pivovarský ruch, tak si skočte do pivovarského muzea, kde mají tuhle rušnou prvorepublikovou hospodu. Prohlídka objektu začíná vstupem do dobové Tázlerovy pivnice. Srdečně zveme všechny Plzeňany i přes Polní na prohlídku Pivovarského muzea v Plzni. Jsme součástí nejenom české národní tradice, ale hlavně historie města Plzně. A my se teď nacházíme v srdci samotného objektu historické sladovně. Prohlédnout si můžete například unikátní model varny, který vznikal 30 let. Objekt Pivovarského muzea v Plzni byl vždy spojený nějakým způsobem s výrobou, přípravou anebo podáváním piva. Právě se nacházím v nádůvníku, ve kterém se máčelo zrno v procesu výroby piva. Rádi povyprávíme o historii piva, jeho výroby, o historii zpětu nejenom z Plzní, ale i s celým světem. Pivovarské muzeum v Plzni je jedinečné nejen svou krásnou atmosféru jedinečného středověkého právovaračného domu, ale také mnoha zajímavými expozicemi. Uvidíte historickou hospodu z konce 19. století, z první republiky, nejrůznější picí nádoby, ale také pivovarské stroje. Jen v Pivovarském muzeu v Plzni se můžete přenést do historické bednářské dílny, ale díky interaktivnímu videu také do té současné. Na závěr prohlídky zavítáte do ležáckých sklepů a do prostoru zvaného Spilka. Nejaktuálnější informace najdete na webu prazdrojvizit.cz. Pro je a video production Jana Apolínová.